pěkně si ho nachystáme a pěkně si ho v ruce takhle nachystáme, jo? Ať z toho nemá, ať nemáte guču, ale budete ho mít pěkně nachystaný tak, jak by tam mělo být přivázaný. 90% úspěšnost té mušky nebo toho uvázání je o tom, jak si ten materiál nachystáte. Vezmu to levou rukou, přiložím to k háčku a tam, kde mám ty strhnutý ty dříky, tak si to tam dvouma ovinama uvážu a urovnám si to tak, aby mi to nesjíždělo, aby to bylo rovný. Takhle bude zároveň, takhle jako vidíte z vrchu, tak takhle to budete mít. Nebudete ho mít ani na boku, ani dole. Rovný to bude. Je to z toho důvodu, aby se vám ten ocásek nemotal do obloučku. Na délku a půl můžeš dát klidně. Délku a půl, ten ocásek délku a půl háčku. Máš na hřebíný tečku, že? Cože? Máš na hřebíný tečku, že? No, špinavý. Jsem si vzal zelenou košilu, kdyby jsem si vzal tu modrou, ale nechtěl jsem, aby si neříkali, že jsou mi fajn. Počkej, to se nahrává, musím držet hubu, ale. Máme? Ti, co mají problémy, že jim to sjíždí na stranu, tak si to dejte blíž na tu opačnou stranu a vy to tou nití posunujete. Jo? Takže když si to dáte jako kdyby do protisměru, když půjdete, tak si to tou nití, jak se to posunujete, tak by se vám to mělo na to natočit. Ukaž. Nemáš to nachystané? Ne. Kolik tam mělo? 4, 1, 3, tak chystej si to v klidu v ruce. Dáhne já počkám. Si to dvouma otáčkama jemně, jenom aby ti to, abys to tam chytl, aby se to nerotovalo. Pořádně si to pěkně si to doma na to nachystej tak. Teď si to chytni do té druhé ruky. Dvouma otáčkama jenom. Tak. Dej si pryč ten takhle nech tam a strhni ten spodek. No, strhni ten spodek. Ne urvat, ale jenom strhni to takový těch jemných chloupky. Jo. Normálně to strhni, ještě. Tak, teď to pevně přilož k tomu háčku. Nespíchej, v klidu. Máš to pevně, to drž. Teďka to dvouma, jedním volným ovinem tak? Neutahuj. Proto ti to sjíždí. Tak, jeden ovin, druhý ovin a směrem takhle nahoru to utáhni. Tak. A teď můžeš dát pevný ovin. Drží to? Máme? Jo? Tak, vezmeme si stříbrný drátek. To je tady nedostatkový zboží. A k tomu, jak máme přivázaný to pírko, tak si přiložím na, ať to nemusíte stříhat, jo, tak si to naměřte zhruba pod tu hlavičku, pod tu tungstenovou, tak si tam přivážeme ten drátek, takhle, a celý to pěkně zafixujeme tou nití k hlavičce. Až to mám zafixovaný, očistíme a zase se vrátíme zpátky tam, kde jsme začali, k obloučku tomu háčku, kde nám začíná ten ocásek. To už tam ten drátek máš to? Ano. A ten je od hlavičky? Ano, tak jak se včera vázali ty. Celý to.
když na to nekašlu, tak to mám tady. Máme? Pokládě tak dozadu. Já nevím. Já ti to ale můžu říct. Ale nevidím na to. Hele, a drátek, jaká tam je tloušťka? Mám na to brejle. 0,2 mm. 0,2 mm. Asi. Na toho streamera je lepší, pevnější. Co houby, no a... No, jo. Obráceně. To je tvoje? A jsi stvořil konus. Nevím, kde to vzal. Nevím, kde to vzal, ale to jsi měl ty. Tam je to lepší pro. Máme zafixovaný drátek, všechno, jo? Teď si vezmeme jakýkoliv černý dubbing. Jakýkoliv černý dubbing. Jakýkoliv černý. Může být, je to jedno, je to úplně, teďka to záleží už jenom na vaší fantazii. A nadabujeme si, nachystáme si na niť. Tak se dívej na televizi, že jo, tam to máš, jo. A takhle si nachystám na ní, tak jak jsem to včera ukazoval, to dabování u některých. Dělali jste dabovaný mužky včera. Rozpůjí se to. Tak, takhle si to nachystáme na niť. Můžeš. Přidat můžete vždycky, ubírá se blbě. Přidat můžete vždycky, ale ubírá se blbě. A ještě neobtáčíme, jo? Ještě počkáme, nachystáme si to. Tak, a teďka podívejte se, jak to mám nachystaný, jo? Vezmu si takhle ten dubbing, jak ho mám nachystaný na té niti, skroutím si ho a dvouma ovinama si ho takhle chytnu. Jenom za těch pár chloupků na tom háčku. A teďka to otočím a skroutím. Otočím, skroutím. Tím ten dubbing utahujete. Taky chceš? Ano. Tak, máme všichni pírko? Máme všichni pírko? Ano. Takže si ho nachystáme tímhle způsobem. Tak jak jsem to ukazoval včera. Chytnu to za špičku a takhle si ho proti směru, takhle si ho narovnám. Jo, aby to udělalo takovejhle kartáček. Jo, takhle ho nachystám. Ten spodek, takový to pápěří, co tam je, ta podsada, jak kdyby, tu strhneme pryč. Ta tam nemá co dělat. Thank you.
Tak. Tím se nám obnažil ten dřík a protože chceme, aby to mělo nějaký tvar, začneme to přivazovat od těch nejširších segmentů, to znamená jako kdyby od spodu toho pírka. Ne od špičky, ale od spodu. Takže to přiložíme a dvouma ovinama si to pírko takhle chytneme tím širším dolů, špičkou nahoru. Máš tam taky takový tenhle ten, prostě to tělo toho ten základní paprsek toho. Ano. Pérka, tak tam zůstává a to pak odstříže. Jasně. Ale uváž to těsně za těma segmentama. A jakoby na to být úplně nahoru. Jasně. Kolik děláš otáček, třeba pět? Dva, tři pevné oviny by měly stačit. Petr, když jsi to pro skupinu chytáš. Tak, máme to přichycený. Tak, tady máme takovej ten dřík, ten zbytek, to tam zatím necháme. Teďka, vezmeme si to pírko a ty nožičky všechny stáhneme na jednu stranu. Normálně dvouma prstama z toho uděláme takhle a takhle to stáhneme na jednu stranu. Když to nevydrží vaše prsty, nevydrží to obstruží zoubky. Neboj se. Takhle hele, tak tenhle pohyb. No. Máme? Už? Jako na jedné straně, ano. Ano, tak super. A teďka uděláme jeden ovin toho peří. Takhle si to podívejte, dívejte se, jak to dělám s těma rukama. Všechno to stahuju směrem k tomu obloučku háčku. Tady udělám takhle nožičky jedny dokola. Jeden ovin takhle. Stáhnu si to. A už si udělám druhý ovin dál. Třetí ovin ještě dál. Až vlastně dolů. A držím to prstem. Točím to ve stejném směru jak nič. Ne? Ani nešaháme. A co jsi říkal ty dva oviny? Jo, u té hlavičky, jo? Ano, tím pírkem, jo? Ne nití. O nití nebyla řeč, teď pracujeme s pírkem. Ano. Furt to držíš v ruce, jo? Jo. No, teď už ne, mě se to rozvázalo, takže se to dají. To pořelí. Kdo chce, může si použít různýma skřipcama. Kolik těch ovinů? Hele, tak, abys to měl prostě... Jo?
abys měl takovýhle nožičky. A zase si to tou rukou vždycky to peří upravuj. Máme? Máme? Vezmeme drátek, do levou rukou držíme to pírko, nepouštíme ho. Vezmeme pravou rukou drátek a v protisměru to nařídko okroužkujeme. A tím to pírko zafixujeme k té mužce. Jo, vyhýbejte se i těm nožičkám, ať to nemáte splihnutý. A drátek za až u hlavičky, tak drátek zafixují nití. Nestříhám, stačí, když tím takhle zaškubnu a tak nějak to mám. No, potom bychom si měli vzít. Takže až po hlavičku a pak jemu teda tu nyní abymáně prostě na hlavičku, to hlavičku. To se mnohokrát. Já jsem udělal 4. Ale to kresa, a kartáčkem nebo suchým zipem si to vyladíte už jenom ten sklon. A odstříhneme všechny tři konce. Ještě nic zastříhejte. Drátek ukruťte, dejte ho pryč, jestli ho máte zafixovaný. Pak je tam, pak je tam kulec toho. To dáme taky pryč. A pak je tam špička toho ještě toho peříčka tam. No to utrhnite, jasně, to dáme pryč, no. Tak. V tuto chvilku ten streamer by mohl být hotový. Ale můžeme modifikovat, můžeme to ještě udělat tak, že si vezmeme nějaký lesklej dubbing, třeba černý nebo modročernej, nebo jakýkoliv jiný. Já tady mám Tommy Flea, modročernej, nějaký UVčkovej. Je to jedno. A dám tam opravdu jenom trošičku na tu hlavičku a takhle to neutahuju a volným stylem to takhle přivážu. Jo, takovouhle škaredou hlavu, kterou si vyčešu kartáčkem na zuby nebo suchým zipem. Zakončím finisherem, ztraceným uzlem nebo uzlovačem, zakápnu to lakem a mám streamera hotovýho.